který jsme letos navštívili, se jmenuje Schevelingsnes, nedaleko města Molde. Já bych chtěl popsat to místo, ne to, jak jsme chytali ryby, ty se samozřejmě chytěj, ale ukazovat, jak jsme tahali ryby, jak se lidi fotěj s rybama, toho je všude hodně, to je všude stejný. Ale jenom tohleto místo by bylo zajímavé vidět, tohle místo, který má i hezký okolí. Byli jsme na výletě, jezdili jsme okolo Velkého mostu, je tam blízko na chytání, není to daleko a je to tam celý pěkný, to je všechno. Tamhle na tom mostě jsem stál a ve velikém větru jsem chytal ryby ze zhora z toho mostu. Úžasný zážitek, ale byla to dřina. A dneska jsme se domluvili tady s Pepíkem, že budeme chytat z mostu, je veliký vítr, nedá se nic dělat a my máme tady na to speciální čulibrky, tenhle buben a jdem to zkusit tamhle nahoru z toho mostu. A jdeme na to. Pozor, je nyní krásný, bez kostí, ideální filet z karara. A teď je budeme smažit v mouce s paprikou. Tak, tady to jsou vyfiletovaný neskutečný kousky kalerů, který nemají ani kosti, ani žebírka, nic. My je obalíme v mouce s paprikou. Osolený a tenko pozor, tadyhle je vložím do té pánvičky a to je naprostá špička. Já jsem si udělal takový vynikající trešti otázky. Samozřejmě, že nějaký drobný záběr z filmování chytání ryb jsem tam musel dát, to je jasný, to by ani jinak nešlo. Přes brzdu. A vypadá, že bude mít síly dost. Tyjo, to je bumbas. Tak Pepíku, podeberí. Zaberí, zvedni. Dobrý. Je kráso. Tak to je tady dneska velký úspěch. Tady blížíme se k mostu, který má neskutečně vohnutou mostovku, která vede nejdřív nahoru a pak zas dolů, visí na lanech a jmenuje se Kemnesův most. K
Giemnes Brua. No, tak to je tadyhle, se blížíme takhle nahoru. Tak při cestě zpátky z toho výhledového místa jsme se dostali až semhle takovýhlemu krásnému vodopádu a koukněte se, jak je ta voda čistá. Chci ukázat tenhle ten impozantní, neskutečný most, který tady, my to teď tady u něj budeme zkoušet. Tak by to mohli strejda pohled. Zas to táhá dolů. No, tak to je on. Chtěl říct, že se nám tady nakonec líbilo. Je pravda, že dva dny sněžilo, pršelo a vítr a někdy i dohromady, takže jsme asi dva dny vůbec se nedostali na vodu. Ale nějaký ryby jsme chytli, ale co bych chtěl říct, tady to ubytování tady v tom baráku je velice na dobrý úrovni. Nádobí, postele, sociální zařízení, všechno je na dobrý úrovni. Takže se nám tady nakonec líbilo. Byli jsme i na pěkném výletě a někdy v Norsku. Naschledanou.